Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu ze hry The Mighty Quest for Epiglu. Trošku jsem se hrál za kamerou a přišel jsem na to, že se nám zpřístupnil čaroděj. Nevím, jak je to možný, bylo u něho napsáno free trial. Tak jestli to máme na nějakou omezenou dobu nebo ne, to netuším, ale určitě si ho ukážeme, protože je mnohem větší skiller než nějaký lukář a knaj dohromady. Má fakt neskutečný kouzla. A koukneme se na ně. Jinak jsem si tady vylepšil trošku hrad. Vylepšil jsem si srdce hradu, máme ho na sedmičce. Vylepšil jsem si tyhle budovy, truhly, takže máme kapacitu už na maximálně 10 tisících, což se určitě vyplatí. Budeme muset brát všechno. A jdeme se teda podívat na toho čaroděje, zautočíme na nějaký hrad. Vidíte, že už ho mám 7. level, mám tady nějaký skilly, tohle je meteorit. Tohle je Chain Lightning, což je řetězec blesků. To Electric Charge je to vlastně taková rychlejší chůze. Dá se s tím běhat přes pasti a tak. Deed Grip. Tohle je nejlepší skill. Hned vám ho ukážu, těžko se vysvětluje. Zmrazíte všechny nepřátelé a vysáváte z nich život. Je to fakt paráda. Podíváme se, rozšířil jsem si ten inventář, takže máme větší kapacitu. Takže nebude to tak, že nám něco unikne na zemi, budeme všechno brát. Tak, a na co se koukneme? Tak, dáme si tady ten something big. Easy, jasně. Tak, a ukážeme si čaroděje. Je to fakt... Budete hledět, hele. Tuk, tuk, tuk. Jo, tak tohle je klasický vlastně skill. Takový basic. Ohnivý fireball. Jo, a meteorit, koukejte, jo. Zasáhne to neuvěřitelné množství a tohle je to mražení. Vidíte, že je úplně, a teďka jen to tam prdnu. Jo, ale tady jsou zosti. Au. To zmražování je opravdu paráda. To, hele, pavouci, jo, to úplně na ránu někteří, to je úplně fakt jako power tohle. Ale co je zatím? Zlato. To tam přece nenecháme. Když teďka máme takovou kapacitu, tak by to byla škoda. Jo, a koukejte, jo. Jo, tohle vysávání, ono je to jako nezmrazí, ale hodně je to zpomalí. A je to určitě paráda, jako to je úplně bomba skill. Tyjo, kež by nám toho čaroděje nechali, to bych se nechal líbit tohle. Šup. 21 zlata z jednoho. No tak to je 12, tak ono to asi nepadá nějak rovnoměrně moc. Hele, item. Všechno bereme domů. Tady bude něco zatím. Ne, no, jsme to tady ničili zbytečně. Ten meteorit je taky bomba, jako, co si budeme povídat, jako. Oh shit. To je nějaký bosák. No, vidíte, jak jsme to úplně rychle vykilovali. To je úplně... Hele, tady něco bude určitě ještě. Ne. Zlato. Je nenecháme. To bylo všechno? Tak to bylo rychle levo teda. Vykrademí čestky pořádně. Šup, šup, šup. 1800 expů. Tak, kouknem se, jestli nám to dalo něco lepšího, než máme. Řekl bych, že asi ne. Tak zkusíme ještě... Hele, tady toho hráče bychom mohli... Medvěd Gluboch Sled. Medvěd
Kubhotshed. Tyjo, to je jméno. Tak, zkusíme mu ukrást korunky, ani jsem si nevšiml, jaký je na to čas. Minuta 25. Vlastně už tady, nevím, jestli jsem má to říkal, jsou na korunky, máme ty minuty. No, tak to asi nevím, jestli dáme. Au, zrovna jsem byl přímo do toho. Tak to nevím. To časově limit asi moc nestihnem. Tyjo, těch je hodně tady. Těch je fakt hodně. Je to pomalejší ten skill na vysávání, ale je to určitě jako parádní skill. Já se omlouvám, že moc nemluvím, já jsem to úplně zažraný. Hele, level up, paráda, můžeme si vylepšit srdce hradu na osmičku. A budeme mu craftit lepší věci. No tak tohle jsme nestihli, vidíte, že už nám tu vzalo jednu hvězdičku. Jednu jsme získali teďka tímhle. O, dvě hvězdičky. Tak nám to asi nedá korunky teďka, si myslím. A jo, dá, ale jenom 10. Ale je tak dobrý. Nový skill, EMP. O, nějaká past asi. To teďka asi nechci. Jo. Tak a koukneme se teda, že bychom si vylepšili to srdce hradu na osmičku, což by bylo určitě fajn. Jo. Super. Tak a můžeme si vylepšit teďka tohle. Paráda. O, a můžeme craftit lepší věci. Záleží, ale kolik to bude stát, jako 180, tak to není moc, hele. Trvá to 5 sekund. Hele, stavka. A ta je určitě horší, že? Jako větší damage, ale ten speed... No, nevím. No. A teďka bychom mohli ještě ukrafit něco z tohohle. Tak. Uvidíme, co nám to dá pěknýho. Aha, to je nějaká zbraň pro ten nechár. A už nemůžem, že? Máme různý. Dva itemy máme. Ty nemáme nic. Aho, máme. Takže zkusíme to ještě. No a na to stejně asi. Jeden nám chybí. Nemáme to ještě někde něco? Tak to teďka asi nedáme. Tady vybereme zlato. Zlato ze studny. Už bych si celku rád postavil i na ty krystaly. Ale nemám pár vůbec kde. Tak a zase zkusíme toho draka. Dáme to, to je hard, jo. To bychom ještě měli aspoň jeden level někde nazbírat. Tak já bych zkusil možná tohle. Minuta 43. Uvidíme, třeba ho pořádně vydrancujem. Ukážu vám ještě ty blesky, ty nejsou nic moc, žerou hrozně moc many. Jo, cože... Ty vole, tady je. Tady nic nebude? Asi ne. To byla chyba, jsem vůbec víc nepřištěho čas. Ty vole, tady má pastí jak slině.
Au, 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 au. Musíme si dát po tyonku nebo chcípnem. Tak si to tady tak. Ty vole. Další potionku, no mi to stane stínem. Oni jsou, už je má vylevlovaný, jde to úplně poznat, bolí to a jsou hrozně tuzí. Au, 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 au. Ty vole. No tak, tak, tak teda. Přidal nám to teďka nějaký čas, tak to můžeme i stihnout možná. Ou, oh, jedem, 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 pěkně. Hele. O, oh, nám to něco dá. O, oh, to je legend. Epic, máme epic. Hnedka se kouknem. O, oh, 19 korun, no tak to je paráda, nám to dneska jde. Tak se koukneme, kde to je. Tady to bude. Tyjo. Takže critical hit 5% větší damage. 6% na magic fine. A poison damage. Tyjo, tak počkej, ale co máme tady ten? No, tak to určitě sberem. To je super. To je super. Tak se mi to líbí, ale. A ještě bychom se teda mohli z toho zase něco ukraftit. Nic lepšího asi nám to nedal, co bychom si mohli nasadit, jenom si tak rychlostí kouknu. Ne, hele, stavka lepší. Takže, bude nám to stačit tohle? Nebude. Mua. A magic? To bychom mohli něco poskládat, ne? Jo. Tak, co nám to dá? Helmičku. A kolik nám chybělo na tady tenhle? Jeden, ne? Jo. Tak si ještě uděláme tohle. O, lepší stavka, že by? Ne. Má horší speed, no, tak tu asi nechcem. Tak se jdeme kouknout, co tady máme, že bychom zkusili toho draka, ale tyjo, já nevím, no. To je, ale jo, tak zkusíme to. Tak určitě pokud se video bude líbit, tak nezapomeňte okomentovat, dát like a odběr, určitě mě to potěší. A můžete se těšit, plánu rozjet hru Fable. Chtěl bych z ní natočit celou sérii, takže ji dohrát až do konce. Tak doufám, že se vám bude líbit a že se na ní kouknete. To ty mám jako proběhnout. Ty vole. Ještě, že tady na to nemáme časový limit, protože jak je časový limit, tak jsou vždycky ve stresu. Abych to stihl. Takže tady půjdeme pomaličku, krůček po krůčku. Au, au. Ty vole. Ještě, že z nich padají ty orby. To jsme to vysprintovali pěkně. Ty vole, ale tady teďka tady ten. Ten nám dává, potřebujeme orb, paráda. Ty vole, tak tohle ale je to tuhý jako tady už, tohle už není jenom tak jako. Au.
Tam se chci pojít, tam je zlato. Zlato berem. Ty vole, to je boss. No na E. A to je nic moc teda. Ten padl jak hruška, hele. Ty kokos, no to si dělaj prdel. Au. Ty vole. Ty vole. Tady to začíná být peklo, tak ten drak ten bude strašný. Au. Hele, to je, oh, to bere a je, to je paráda. Tyjo, já jsem si musel dát potionku. Tyjo, to fakt, to je sada tohle. Musíme sejmout tady ty šmejdy. Tak a pojďte. Škoda, že to nevysává život. Já jsem myslel, že to vysává i život. Asi ne. Ale tuším, že vysávání životů si můžeme dát i itemama nějak nakombinovat. Ale nejsem si teďka fakt jistý. Ty vole. Já bych je nejradši obešel. Až to víc, že... No, tak tady asi moc nevejdem. Tak jo, tak půjdem tady rovnou a tady bychom je mohli nějak. Au, jsem se přehmátl. Ne, střím do zdi, já jsem dement. Ty vole. Hele, level up, super. Tady je ten šmejk. Tak, všechno tady. Ale to jsou... Tady je tam ještě. Pořád střílím do zdi, já jsem dement. Jo, ten cuk tady, ten je tuhej. Tak, co máme tady? Ty barikády. Oh shit, oh shit, oh shit. Ty vole. Tak to ne. No, tak ty vole. A jako co teď je? To si úplně nejsem jistý, jestli dáme. Kdybychom ho tak urubali. Au. Ale jako jo, jde v celku rychle. Ale nemáme manu. Tak pojď ty sráči. Ohnivýho draka zabijem ohněm. To je oh shit, co to bylo? Další potionku si musím dát. Dal stun nebo něco. Se trefit.
Ne, díky. Je paráda, že taková hra je fakt zadarmo, protože tady člověk se u toho pak vyřádí. Taková menší diablovka, je to super. Když tak, pokud někdo hrajete, napište nick. Nebo určitě jste viděli, nebo já napíšu svůj nick do popisku. A přidejte si mě. Paráda. A je po něm nějaký itemy. Tyjo, tak to bylo dobrý. Sedm tisíc expů. Co je tohle? Zapálí to nějakou oblast? No to teďka nechcem. Mně se líbí tady ty skilly na to. Tu vlastně, ani nevím, Unhally Redition. To je úplně paráda. Tak, co nám to dalo? Něco lepšího? Rukavice, hele, lepší rukavice. Co nám svítí dál? Tak, zkusíme zase něco pokraftit. Proč nám to teď svítí? A to nám to dalo ještě, jo, tady vlastně toho. Tak, tady z toho něco ukraftíme, budeme mít dostatek itemů. Asi nebudem. Škoda. A tady z těch, jo, tady tohle nám, tyjo. 220 už, jo. A třeba nám to dá něco dobrýho, co se nám bude hodit. No, co to je? Pendant. Aha, to můžeme místo toho. Teďka nevím, jaký jsem měl. Tohle je critical deal, 6 šance na kvalitní drop. Necháme si asi tenhle. A teďka už se nebudeme mít věci na to. Škoda, škoda. Tak, ale určitě si můžeme vylepšit zase srdce hradu. To si určitě vylepšíme. Paráda. Vylepšíme si potionky. Tohle necháme. Vylepšíme si laboratoř. Tak. Tohle zezbíráme. O, a máme 250 těch. Pokud nám ten čaroděj zmizí za ty dva dny, co to tam psali, že je to dva dny nějaká akce, ale nevím, jestli to pak zmizí, nebo když se ho vemete, když to stihnete, tak vám pak zůstane, tak se ho můžeme pak koupit za 950, ale no. A diamanty jako za prachy určitě kupovat nebudu. Tak jo, tak já se pro tenhle díl loučím, děkuju, že jste se dívali. Dejte like, komentujte, dejte odběr a já se budu těšit příště. Ahoj!